Bosch Performance Line CX Race. Nový pohon od Bosche pro závodní použití. Pojďme se na něj podívat. Čau, Mára z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska tady mám tohle kolo, je to konkrétně Trek Rail 9.8, ale nemám ho z toho důvodu, abych testoval jako to kolo samotný. Ale jak vidíte, je tam namontovaný pohon Bosch Performance Line CX Race, takže dneska se podíváme na tenhle ten nový pohon od Bosche, který je prezentovaný jako pohon pro závodní použití. Načka Bosch se hodně angažuje v závodním segmentu elektrokol, takže tady, když se podíváme na nějaké závody, tak vidíte, že Bosch se účastní, Bosch e-bike challenge, participuje i na EVSE, to znamená, tenhle motor, konkrétně CX Race, Bosch zaměřil právě na závodní použití. Snažil se udělat pohon, který je lehčí, výkonnější. Takže když se podíváme na to z pohledu toho hardwaru, tak dostáváme v podstatě tvarově stejný pohon, jako je klasický CX. -o. Ale celý šasí je vyrobený z magnézia, takže hmotnost toho pohonu klesla na nějakých 2,75 kg. Je to opravdu nejlehčí pohoná jednotka od Bosche v tuhle chvíli. Co se týče toho hardwaru, tak klasický CXO vám nabízí přípomoc k vaší síle nějakých 340%. Tady Bosch CX Race nabízí až 400% k vaší síle, takže ta síla opravdu vzrostla na výrazně větší hodnotu, než je klasický CXO. Pocitově ten motor je velmi silný. Co se týče toho hardwareu, tak asi zásadní je, že se odlišuje i barevně ten motor. Jak vidíte, tak v podstatě celá ta jednotka je, je zabarvená do takového šedé základové barvy a na těch fotkách opravdu je výrazně vidět, že máte jiný pohon než klasický CXO. Asi pak nejzásadnější změnou oproti klasickému CXu je firmwareové zpracování a software to je celé pohoné jednotky. Tady vám motor nabízí 4 stupně do pomoci. Začínáme na režimu Tour Plus, takže je to o jedno posunutý oproti klasickému CXu. Pokračuje to režimem EMTB Turbo a pak je přidaný nový režim, který se jmenuje Race. Ten režim Race je opravdu výrazně rychlejší a ještě výkonnější než je režim Turbo co asi nejzásadnější změnou v uh, softwarovou oproti klasickému CXu je takzvaný v podstatě takzvaný režim Extended Boost. Je to funkce, kdy vyťuknete do pedálu a vlastně vám ten motor přidá nějakou otáčku a půl uh, k tomu tuknutí. Takže Opravdu je to zásadní funkce oproti klasickému CXu. Je to ještě výraznější ta dotáčivost toho převodníku než u klasického motoru u Boše. Je potřeba si na tuhle funkci zvyknout. Já osobně na rovinu musím říct, že mě ta funkce dost zásadně překvapila, když jsem poprvé na to kolo sednul. Je to opravdu pocit, kdy to kolo jede v podstatě jako by samo, kdy vy jenom přišlapáváte a to kolo opravdu vám dává ten pavr tu otáčku a půl toho převodníku je potřeba si opravdu na tuhle funkci zvyknout, protože mě to třeba osobně na začátku docela párkrát vytrestalo. Dal mi ten motor v podstatě tu sílu, tu přípomoc v době, kdy jsem ji úplně nečekal. Já jsem vyrost trošku na těch technických disciplínách, takže jsem zvyklý na to, že to kolo jede, když mu dáte ten pokyn do pedálu a naopak nejede, když nešlapete. Takže pro mě to byl docela takový šok, když jsem si sednul na tohle kolo. Nicméně co se týče závodního použití, tak určitě tahle funkce má přidanou hodnotu v pasážích, kde to je jezdivý a vy třeba potřebujete si jenom tak přišlápnout a chcete, aby to kolo jelo. Nějaký switchback, takový jezdivý pasáži, to určitě je hodně zajímavá funkce. Asi bych se na to díval i z pohledu třeba možnosti, kdy vy ťuknete do pedálu a můžete v tu chvíli řadit a ta dotáčivost toho převodníku vám umožní přehodit vzadu na kazitě třeba o jednej dolů nebo naopak o jeden dolů, tak z tohohle pohledu to je asi velký přínos. Ale za mě třeba, když se dostanete potom do fakt technických pasáží, kde máte třeba kluský kameny, kluský kořeny, tak musíte si tu funkci opravdu přizpůsobit vaši, vašemu stylu jízdy a přizpůsobit se tomu režimu, kdy to má tu dotáčivost. Mně to třeba přišlo dost kontraproduktivní právě v těch technických pasážích, kdy jsem potřeboval to tak trošku poladit to kolo, ale omylem jsem si ťuknul do toho pedálu a opravdu to kolo vystřelilo. Samozřejmě Máte možnost si to v aplikaci od Boše, která se jmenuje Flow, trošku poladit. Já třeba osobně jsem opravdu tu dynamiku toho motoru stáhnul na minimum na tom režimu Race, aby když prostě přidám ten, ten, ten impuls do toho pedálu, tak aby mě to tak trošku, tak hodně nevystřelilo. Právě, aby to nezačalo tak zbytečně hrabat na těch technických věcech. Ale samozřejmě, každý si na tom veme to svý. Já osobně jsem spíš zastáncem takového toho klasického projevu, kdy vyšlápnete do pedálu, kolo jede, přestanete šlapat, kolo nejede. To je čistě můj osobní názor. Samozřejmě tahle funkce se dá vstáhnout i do toho závodního použití a využítí pozitivně nebo naopak zase negativně, ale to už si každý musí trošku přebrat sám a vyzkoušet si, co tomu řeknete a v podstatě jak využijete tuhle tu funkci, kterou vám Bosch v tom režimu Race, samozřejmě i v režimu Turbo vám nabízí. se dostanete do situace, když už na tom kole nemůžete jet a musíte ho tlačit, tak CX Race vám nabízí funkci tzv. chytrého volk asistenta s funkcí Hill Hold. Co to znamená? Znamená to, že když takhle budete kolo tlačit s tím volk a potřebujete zastavit a nebo ho někam předsunout, tak ten motor vám po dobu zhruba 9 vteřin to kolo takhle krásně drží, bez toho aniž byste ho museli brzdit a můžete takhle dál pokračovat právě bez toho, aniž byste to kolo museli prostě držet na těch brzdách. Pojďme se podívat ještě na hardware, co se týče pohledu displeje a nějakého ovladače. Tady Bosch postupně přidává novinky do svého portfolia. Jak víte, tak už v podstatě Bosch nabízí nějaký bezdrátový ovladač, jenom takový malinký ring, zároveň smart controller, který se zabuduje vlastně do rámu kola a nepřečnívá. Tady v tom případě mám displej Kiox 300. A smart controller, který má v podstatě funkce zásadní pro ovládání toho displeje. Co se mi líbí, tak ten displej opravdu jde krásně takhle sundat a odejmout. Je to jednoduchý. Na druhou stranu, ten displej je v tomto případě dost vystrčený nahoru na tu horní rámu trubku. V případě, že bych tohle kolo používal pro závodní použití, tak bych se tady trochu obával, že to někde v úzovkách ustřelím ten display. Takže jsem spíš zastáncem takového toho jednoduššího řešení, kdy to je zabudovaný přímo v rámu. Co se týče tohohle kontroleru, nebo spíš toho ovladače gripového, tak opravdu obsahuje všechno, co potřebujete. Navíc vy můžete používat to kolo i bez toho displeje, což je fajn. Na tom displeji vidíte stav baterie, režim, co se týče barevného odlišení, který máte zařazený. Máte tady možnost ovládat i vlastně tlačítkama v případě namontování toho mobile holdru, to znamená, umístíte do něj telefon, svůj mobilní telefon. Takže ta modularita toho, těch příslušenství, toho ovládacích prvků toho pohonu je u Boše teďka v tuhle chvíli asi největší, co se týče trhů s elektrokolama. Já osobně, kdybych ten motor používal k závodnímu použití a měl to na svém kole, tak bych volil tu minimalistickou volbu, to znamená ten bezdrátový ovladač, který je fakt minimální a malinkatej, proto abyste ho někde zničili, když to kolo zahodíte a určitě ten vestavěný LED remutní kontroler, který takhle nepřičnívá na horní rámové trubce. Když bych se na to díval z pohledu nějakého klasického uživatele, sportovně založeného člověka nebo turisty, tak ten display je super volbou v tom, že na něj uvidíte všechny data, které potřebujete z toho motoru vědět a z té jízdy. To znamená, tam si to můžete upravovat. Ten display je fakt luxusně, precizně zpracovaný. Grafika i kvalita toho zobrazení je na nejvyšší úrovni. Co se týče toho displeje, tak opravdu na něm vidíte zásadní data i zajímavý data, jako třeba kolik dáváte tomu motoru přípomoc ve vatáži. Můžete z toho vytahovat nějaké statistiky. Samozřejmě k tomu slouží i ta aplikace Bosch Flow, v které jste jednak schopni nastavovat ten motor jako takový. to znamená máte tam možnost v podstatě nastavovat výkonnostní křivku toho motoru, kroutící moment v režimu toho celého režimu race a turbo, co se týče i tu dynamiku toho nástupu, jak jsem právě zmiňoval, u toho extended boost, já jsem si to dostáhnul dolů, protože mě to párkrát překvapilo právě v těch technických výjezdech co se týče té aplikace, tak zároveň umožňuje i sledování nějakých svých tras a exportování například do stravy nebo do s, aplikace Komoot. Takže v tomhle tom režimu nebo v, tý, v tomhle segmentu ten Bosch nabízí úplný maximum, co vám v tuhle chvíli uh, Může nabídnout v rámci toho interfejsu spojení kola versus aplikace, mobilní telefon a zase šérování do nějakých aplikací třetích stran. Pro koho si myslím, že tenhle motor je určený? Samozřejmě Bosch prezentuje tenhle pohon jako závodní pohon pro závodní použití. Já osobně bych to trošku vstáhnul do normálního života a kouknul se na tu funkci třeba například Extended Boost pro normální uživatele. Tahle funkce pro vás může být samozřejmě nemilým překvapením v případě, že se někde na kolo nastupujete nebo nejste na to připravení. Ale v případě, že si na tu funkci zvyknete, tak naopak si myslím, že může být právě přínosná pro nějakého turistu, pro nějakého sportovně založeného člověka, třeba právě v nějakých výjezdech, kdy vy opravdu na to kolo šlápnete a než se zacvaknete třeba do pedálu nebo než se na něm srovnáte, tak ten motor se vám hezky rozjede a v podstatě vám pomůže na to kolo nastoupit. Takže z tohohle pohledu paradoxně si myslím, že Extended Boost je hodně zajímavý i pro normálního člověka, normální uživatele. Co se týče mýho pohledu, co se týče použití toho motoru, tak já osobně si spíš preferuju takový to klasický, ten klasický přístup, kdy mě to, ten mohor by se měl chovat jako klasický kolo. Takže funkce jako extended boost mě úplně nevyhovujou. Ale samozřejmě dá se z toho vytěžit maximum a zvyknout si na to. Takže co se mi třeba naopak strašně moc líbilo, tak byla právě funkce toho Smart Walk asistenta a ten funkce Hill Hold, kdy to kolo, když ho tlačíte, tak vám krásně drží. To si myslím, že má Bosch suprově vymyšlený. A kdybych se na to díval z globálu, tak pohon Bosch Performance Line CX Race, bych si klidně koupil jako turista, když bych chtěl něco víc, než je klasický CXO, chtěl bych výkonný motor, nezáleží mi úplně na financích, protože ten motor opravdu bude namontovaný v portfoliu kol a značek v tom nejvyšším levelu, takže ta cenovka elektrokola s tímhle pohonem bude určitě dost veliká, někde od 200 000 plus bych to tak typoval, ale když chcete opravdu to nejlepší od Boše, tak tady ten motor CX Race je určitě parádní volbou. Je dobrý si na funkci Extended Bus zvyknout. Když si na ní zvyknete, tak to bude určitě hodně zajímavá parádní jízda. A musím říct, že paradoxně bych tenhle motor doporučil i třeba sportovně založeným e-bikerům, turistům, kteří chtějí opravdu kvalitní náčiní a velmi výkonný motor. Díky, že jste dokoukali až sem, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád. Chtěl bych v tomhle případě poděkovat českému zastoupení Bosch, který mi zapůjčilo tohleto kolo s tímhle pohonem. Zároveň bych chtěl poděkovat časopisu Electric Bike Action, kde najdete článek o tomhle motoru ode mě, takže neváhejte skočit do trafiky, koupit Electric Bike Action, je to zajímavý čtení o elektrokolech. A někdy u dalšího videa se uvidíme a mějte se, díky, čau.